Čest, já jsem Hans a vítám vás u dalšího brutálního dílu Hanzových keců. Jo, úplně to cítím, jak vám stojí péra doma, mě stojí taky. Mimochodem, já jsem teďka unavený, jsem nemocný, takže možná ta energie, kterou se do vás budu snažit dneska naprát, nebude tak high level jako vždycky, ale to vůbec nevadí. Jedem dál. Asi půl roku zpátky jsem byl v barbershopu a to ještě jsem byl s bývalou a frajerka normálně, když jsem se jí jako ptal, jak se mám nechat ostříhat, tak mi jako ukázala fotku toho herce Chrise Hemsworthe, nevím, jak se to řekne. Každopádně je to ten týpek, co hraje Thora, jo, když má jako vlasy nakrátko, tak je vážně kořínek. A já, když jsem s tady touhletou fotkou přišel za tím barberem v tom barbershopu a ukázal jsem mu ji, že bych takhle chtěl ostříhat, tak týpek se na mě dívá a říká mi, kámo, ale tady není plastická chirurgie. Takže dejte si bacha na to, jak chcete vypadat. Další věc, o které budu mluvit, je jehovismus. Zdravím všechny svědky Jehovovi, jste největší borci, protože vlastně vůbec nevíte, co děláte. Takhle, já jsem se jednou dostal do blízkého kontaktu s jedním jehovistickým párem, bylo to shodou okolností, zrovna když jsem si kupoval jízdenku v, jak se to jmenuje, kurva, high class? Ne, business class v RegioJetu, brácho, normálně jsem si koupil jízdenku a jak jsem tam nasedl, tak už tam normálně byl prostě páreček a já jsem jako to čul, já jsem normálně tu tušil, že kámo je něco divně a asi po půl hodině rozhovoru teda na mě jako vytáhli, že jsou jako jehovisti a já jsem dostal strach, že se mě budou jako pokoušet převést na tu jejich víru, jo. Teďka jako se tam stala situace, že já jsem jako šel na hajzlík, jo, jak jsem se vrátil z toho hajzlíku zpátky do toho kupéčka, tak už tam bylo zhasnuto, kámo, v tom kupéčku. A já normálně si říkám, ty vole, hej, oni mě tady chtějí vojet, kámo, normálně. To jsem ještě nevěděl, že jehovisti mají dovolený sex až po svatbě, jo. Každopádně i, myslím si, že i mezi jehovistama jsou výjimky, takže to, že by mě mohli vojet, tam reálně pořád určitě hrozilo. Každopádně po chvíli dalšími borec nabídnul buchtu, kámo, víš, a teď já, jak jsem už jako byl paranoidní, že mě prostě chtějí oprcat a tak jsem tu buchtu jako žvíkal, jo, a ona byla hořká, kámo, z ničeho nic, normálně říkám, ty vole, mi do toho dali nějaký rohypnol nebo ketamin, ty vole, teďka se proberu někde, vole, víš, jak v Prešově, kam oni jeli, se proberu v Prešově ve sklepě, přivázaný na tom X-ku, že jo, ne, a teď nade mnou bude stát ten vole týpek, že jo, s tou svíčkou zapálenou a bude mi říct, Honza, já tě teďka přesvědčím k tomu, aby si přešel na víru Jehovovu. A já úplně, ne, já nechci, ne, nikdy. A on úplně, jo, teď tě přesvědčím, aby si přistoupil na tu naši víru. A já úplně, já mám zákaz vstupu do všech kostelů ve střední Evropě. A on na mě, no dobré Honza, takže jestli teďka dobrovolně nepřejdeš na jehovistickou víru, tak přijde moje manželka a sedne ti na obličej. A já úplně, jak jsem tam byl připoutaný, a úplně ne, hej bracho, a teď z ničeho nic, ráme jak svině, kámo, víš jak. Mě se otevřely dveře, jak se rozrazily a slyšíš neopě. Godzilla, bracho, se blížila. Hej, já jsem normálně zapomněl, kámo, jak to frajerka vypadá. V tu chvíli jsem si to rozmyslel a od té doby jsem jehovista. Tak, jdeme dál, co tady máme? Faráři, jo, je to tak. Mladí se bojí sexu, bavíme se o věku 15+, v Číně je to úplně normální, v Japonsku a v Evropě už se to taky začíná rozmáhat. Každopádně já jsem vymyslel, je to úplně jednoduchý řešení tady tohoto problému. Pokud máte strach, že vaše dítě nebude prcat a už mu bylo 15, pošlete ho dělat ministranta more. Jo, takže pokud máte strach, že vaše dítě si nezaprcá, tak ho dejte ho na výpomoc do kostela, tam si určitě zaprcá, spojíte příjemné s užitečným, to je moje věc a rada číslo 3 dneska. Další věc, jak žiju teďka v Praze teda už nějakou dobu, tak já tím, jak jsem paranoidní a tak vždycky, když jedu prostě vlakem, anebo autobusem někde, nebo takhle, tak si prostě hlídám kapsy, aby mě náhodou někdo neukradl, už se o to pokoušeli, ale já jsem byl vždycky připravený. Od té doby, co jsem teďka tady v Praze, tak mám spíš strach, že mě někdo vojede, kámo, normálně, já to cítím, jak se ty lidi na mě lepí, ty vole, v tom, kámo, metru a tady tohleto a nevím úplně, co mám dělat, nejsem jako gay, ale už jsem dlouho neměl sex, takže uvidíme, jak to dopadne, těžko říct. Každopádně, když jsme u toho sexu, už jsem neměl sex tak dlouho, že jsem se nedávno přistihl u toho, jak hladím konvici plnou čaje teplou.
A bylo by to, a fakt jsem si to užíval, kámo, možná mi hučelo trošku, ty vole, těžko říct, každopádně byla to jízda, takže mám tady radu pro vás, pro všechny, jestli neprcáte, uvařte si čaj, šoupněte ho pod peřinu a hlavně si dejte bacha, abyste si neopařili klobásu. Tak, super a... Já, důležité, že já se bavím. Jinak takhle probíhají teda i ty moje stand-upy. Většinou se směje hodně lidí, občas se stane to, že se směju jenom já, ale víte co? Mně je to úplně uprdele, protože já si kurva život užívám na max. Mám tady poslední věc z dnešních Honzových keců. Zima je tady, jo, je to super, je to na hovno, nevím, vyberte si, co se vám hodí víc. Každopádně mně se děje to, že když přijde zima, tak mě začne strašně osychat pokožka a má kůže je okorela a je prostě, já kámo jsem tak suchý, že kdybych si vole napustil vanu a lehnul si do ní, tak ta vana je v tu chvíli suchá, kámo taky, protože to moje tělo by všechno tu vodu absorbovalo. Absorbovalo, kurva. No. Takže pokud nechcete být suchý a nechcete, aby vám hnedka vaše tělo vysálo vlhkost z vaší vany, koupejte se v oleji 10V40, ten vás určitě a 100% zvlhčí. Takže to je ode mě všechno, naserte si a naserte si dvakrát. Čest.